Kdo jsem vůbec? Tak jsem programátor, který pracuje pro Lint a pracuji na projektu PPC Robot. No, pro koho je vlastně tahle prezentace? Určil jsem je pro mírně a středně pokročilé programátory, takže to bude takový oddych, tak snad vám to dá, aspoň vás to nějakým způsobem pobaví, kde se dostaneme vlastně k základu některých úplně elementárních věcí Pythonu. Tak, co bude obsahem, teda zmíním několik novinek a ukážu příklady, především k Pythonu 3.9, k verzi. Ale zmíním taky verzi 3.7 a 3.8. Tak, já jsem se vlastně prvně setkal až s verzí Pythonu 3.6 a tady jsem si vypsal některé věci, které byly pro mě nové a asi nejzajímavější je ten poslední bod, kdy pokud byste si snad někdy chtěli vytvořit vlastní objekt slovníku, tak už to můžete udělat přímo z dědění třídy dict, která vlastně jakoby je standardem pro klasický slovník. Tak, Python 3.7, tady bych zmínil pouze jeden příklad, bych uvedl, když už tady byly zmíněné ty dataklásy, tak jsem ho přiřadil, takže bych ho uvedl, když překročím. Tady vidíte myš mojí, tak nahoře byste měli vidět, že teď koncem v Pythonu 3.6. Možná by to chtělo malinko zvětšit, ten kód. A jo, to je, nevím, jestli to je ten prezentační mod, jestli to tam máš, ale když zatočíš kontrol kolečko, tak možná to bude lepší. A ono kontrol kolečko tady v PyCharmu nefunguje. A já normálně mám nastavený, že to funguje, ale teď, abyste věděli, tak já jsem provedl tu věc, že jsem nainstaloval nově PyCharm, vytvořil jsem 4 projekty a pro každý projekt jsem vlastně určil nově nainstalovaný verze Pythonu 3.6, 3.7, 3.8 a 3.9, které jsou v úplném základu. Takže tam nejsou doinstalované žádné balíčky, nic dalšího tam není. A vidím, že doopravdy z velikostí je problém. A možná Tomáš, jestli poradí teda, co by tam šlo zapnout. Zkusil bych ten prezentační mod, to je dvakrát ťukneš do shiftu, vyjede ti okno a napiš presentation. A oni to nabídne. Vidíš, tak to jsem neznal ani já teda. Odentruj. Já teď si tam ale ťuknu něco jiného, milem, promiň. A normálně odentrovat za tím, co to je zabarvený, to presentation. Presentation mode, tak. A tyjo. A možná enter presentation mode, jestli tam není, jestli se to někdo nevšimli. Zkus to ještě, uvidíme. Takže dvakrát shift, jo. Nevím, jestli je tady smolda. Je to enter presentation mode? Enter. Tak třetí volba to je, hele. Jo, tady. Výborně. Super, no paráda. Krása. Super. Ha, děkuji moc. Tak akorát tady není vidět konzole. Ta možná uvidíme. Vidíme konzoli dole, aha, se dá vytáhnout. Super. Tak, tady vidíte, že tento řádek je vlastně chybný. Je to kvůli tomu, že v Pythonu 3.6, kde jsme teď přepnutí, tak neexistuje nebo není vsunut balíček data classes. Nicméně, když se připravovala verze 3.7, tak vlastně vzniknul i tady ten balíček data classes, který se dal potom importovat do Pythonu 3.6. Takže kdybyste ho doinstalovali, tak by vám fungoval. A pokud ho chcete mít základnu v základu, tak byste museli použít verzi 3.7. Tak, Python
Teď konce musím přepnout do toho správného Pythonu, jsem tady, už ho vidím. Python 3.7, tady vidíte ten samý příklad a když ho spustím, tak už všechno projde bez problémů. Nemá žádné připomínky. Tak to je jenom tak k těm verzím. Když se přepnu zpátky do prezentace a tak bych se dál posunul k Pythonu 3.8. Tady stojí za zmínku hlavně množí operátor a poziční podměnné funkce, které mi zaujaly. Takže zase opět přepnu do Pythonu 3.8. Tak, a tady mám připravené příklady. Zde nadefinuji nějakou proměnou a když se zkusím přiřadit s dvojtečkou, tak mě to selže. Dvojtečka rovnítko je právě operátor, kterému se říká množí operátor. A co to dělá? Měl by přiřadit hodnotu do proměnné a zároveň tu hodnotu vrátit. V případě, že tu proměnou s tímto množím operátorem vložíte do kulatých závorek, tak už by to mělo projít a on to bude brát jako samostatný příkaz, který vrací nějakou hodnotu. A tady vidíte skutečně, že to vrátilo true a když zkusím vypsat tu stav té proměnné, tak bude skutečně true. Stav proměnné se změnil. Takže došlo jak přiřazení do té proměnné, tak zároveň vrátil zde hodnotu true. Tak k čemu je to dobré? Mělo by to sloužit k přehlednění a zjednodušení kódu. Tak tady mám nějaké příklady právě pro to zjednodušení. Máte smyčku a očekáváte, že skončí, až bude splněná určitá podmínka. Pokud to chcete napsat, je několik způsobů. Tohle je první způsob, který má ale ten problém, že dochází k zdvojení té vstupní hodnoty, zdvojení vlastně toho kódu, což není úplně jako optimální ani hezké. Tak když se přesunete k dalšímu řešení, tak vidíte, že tady už to vypadá líp, ale zase se tam objevila podmínka a vlastně přerušení té smyčky. Tak vy byste třeba chtěli, aby ta smyčka byla ukončená řádně a aby tam nebyly žádné zdvojené kódy, tak to se vám podaří právě až ve verzi 3.8, kdy použijete ten valorus operátor. A tady je vlastně ten příklad, jak vypadá ten zušlechtělý nebo zpřehledněný kód. Tady, když jsem to spustil, napíšu očkování, skončí. Jo, vidíte, funkčnost dobrá. Potom ještě tady mám jeden příklad, kde se Valerus operátor dá použít, který mi právě poskytl Honza Smitka od nás. Tak tady můžete vidět, že když používáte regulární výrazy, tak v normálním případě byste museli nejprve zavolat ten regulární výraz, dostat nějakou hodnotu a pak ho ještě vkládat do podmínky. Tady vlastně můžete ten kód zjednodušit tím, že přímo ho vložíte do podmínky s Valerus operátorem, kdy se hodnota přiřadí do match. A zároveň se vyhodnotí podmínka, protože ta podmínka dostane ještě zpátky tu vlastně výstupní hodnotu, která se přiřazovala do match. Tak a vidíte, že tady přímo v print se odkazu na ten match a že skutečně tam ta hodnota je. Teda to můžeme potvrdit zase takto
chci se nechat očkovat. Když se podíváte vlastně, co ta funkce dělá, tak ona testuje, zda ta odpověď obsahuje slovo proti, protože vždycky se očkujete proti něčemu. Když to tam nezadám a zapíšu COVID, tak to vyhodí to, že to nedává smysl. Když to spustím znovu, napíšu, přepnu se do konzole a napíšu proti COVIDu, tak mi to ohlásí dobrá volba. Jo? Podmínka byla splněna a zároveň vložilo tu moji odpověď do textu. Další věc, kterou bych chtěl zmínit, druhý příklad v tom Python 3.8. Prosím tě, já jenom se přesvědčím, jsem sám, kdo má problém, protože já vidím, jak se tam hýbe myš, ale že tam něco pouštíš nebo tohleto, se vůbec nic nestalo. Popiš to je takový způsob vlastně spouštění bloků kódu. Ne, každý to zná, jo, ten hashtag %%, jak to funguje? Procento. Jo, tohle je takzvaný scientific mod, kdy si vlastně můžete spouštět svůj kód, který jste napsali v konzoli. A ten znak %% vám vlastně rozdělí ty kódy, že vy si můžete ten kód spouštět přerušovaně. A to, co je mezi vlastně tady mezi těmi uvozenými jakoby poznámkami, tak ten kód se vykoná, jedině ten. Takže já když tady zmáčknu play, tak dole v konzoli se provede ten příkaz. Jo, teď vidíte, že dole v konzoli se provede ten příkaz. Dobře, a tady už se dostávám ke druhému příkladu parametru kódu, který je pozičně podmíněný. Co to znamená? Já jsem tady předtím vypsal pomocí help informaci k float datovému typu. A když vjedu úplně nahoru, tak tady vidíte definici té funkce float a vidíte, že tam nějaké si x rovná se 0 a zatím je ještě čárka lomítko. Co znamená to lomítko? To je něco zvláštního, ale víme, že tam je to x rovná se 1, to víme, že je tam nějaký parametr, který když pojmenujeme x, tak se k němu přiřadí nějaká hodnota. Problém je v tom, že když teď spustíme dole, jak můžete vidět, float x rovná se 1, tak to zahlásí chybu. A je to ta chyba způsobená právě tím, že jsme pojmenovali ten parametr. Kdyby jsme napsali float, to asi každý ví, 1, tak vše proběhne zpátky, v pořádku. Takže to, proč to zahlásilo chybu, je právě dané tím lomítkem, které určuje, že co je všechny parametry, které jsou dané před ním, jsou poziční a musí být uvedené ve správném pořadí a zároveň nesmí být pojmenované. Jo, protože to pojmenování právě využíváme v tom případě, kdy nechceme úplně dodržet to pořadí. Tak. Dřív to byla jaksi jenom konvence taková. Konvence systému, přesně tak. Bylo to možné použít, jenom používal to systém jako Python před definovanými systémovými funkcemi, ale teď je možné to použít i pro vlastní účely. Tady mám výpis jednoduchých příkazů. Nadefinoval jsem si zde funkci ints a dec. A vidíte, že funkce ints je klasicky definovaná s nějakým parametrem x.
Zatímco dec jako dekrement funkce, tak ta je definovaná i s tím lomítkem. Co se změní? Změní se to, že funkci ins jako increment můžu zavolat jak s parametrem, s pojmenovaným parametrem nebo s názvem parametru nebo bez něj. Když spustím decrement, tak bez názvu proběhne, ale s názvem zahlásí právě chybu. Zajímavé. No, stejně další možnost je ještě to zesložitit, že za lomítkem už můžou být opět poziční parametry, teda pojmenované. Tady vidíte, že mám nějakou funkci COVID, tak když ji zde spustím, a za druhý parametr je pojmenovaný, první není pojmenovaný, vše proběhne v pořádku. Dokonce, protože když se vrátím zase k definici té funkce COVID, tak nemusím uvádět přímo i ten pojmenovaný parametr, takže stačí spustit funkci jenom pouze s prvním parametrem. Ale v případě, že pustím tu funkci i s pojmenovaným prvním parametrem, který je uveden jako poziční, tak to opět vyhlásí chybu. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně použití je tehdy, když chci nadefinovat nějakou funkci, chci si tam vypsat názvem, si pojmenovat ty parametry, ale zároveň chci, aby byly poziční. Jo, přesně tak. Slouží to k tomu, že máš možnost kombinovat poziční a pojmenované parametry. Hlavní asi jako, že to chrání proti jako neočekávaným případným událostem. Jo, prostě líp si nadefinuješ a zpřísníš ten kód tak, jak potřebuješ. Určitě. Takže jako zpřísnění v podstatě volání té funkce, kdy přesně musím zadat to, co je tam poziční, a můžu si to takhle vlastně určit. Jo, asi. Přesně tak. Používá se to, viděl jsem nějaké praktické použití, bohužel jsem je neuvedl tady, když používáte volný počet parametrů, jo, přímo který vstupují do té funkce, tak tam je možné to jakoby použít výhodně. Jo. Tak, ale to... Já si můžu tady doplnit takovou úplnou drobnost. Představ si sám sebe ve chvíli, kdy vyvíjíš nějakou knihovnu a tu knihovnu chceš nějakou dobu supportovat. A ty tam máš nějaké proměnné nebo nějaké argumenty té funkce a ve chvíli, kdy tam neřekneš, které mají být poziční a které pojmenované, tak ten člověk, který to bude používat, si může vybrat sám, jestli chce to používat pozičně, a tedy bez jména, anebo pojmenovaně, a to jméno tam napíše. No a ty se jednoho krásného dne rozhodneš, že se ti název toho argumentu ve funkci nelíbí a chceš ho přepsat. A rozbiješ to všem, kteří ten argument používali v té pojmenované formě. To znamená, ty když řekneš, tady tímhle s tím si vynutíš, že ta funkce musí být volaná s tím argumentem v té poziční formě, tak to taky efektivně znamená pro tebe jako maintainera toho API, té knihovny nebo té funkce, že si ho potom můžeš libovolně přejmenovat, protože máš na beton jistotu, že to nikdo nemohl volat tou pojmenovanou formou. Jo, super, díky za doplnění. To je dobrý příklad. No a poslední, tady mám Python 3.9, kde bych zmínil nějaké příklady, které jsem si tady připravil. Jestli je teda ještě čas, protože... No jo, pojďme do toho. To protáhli. Není to čtvrt hodina, ale myslím, že stojí za to ještě to prosvištět. Jo, takže velice rychlé spojování slovníků. Co to dělá? Vytvoří nový slovník spojením dvou existujících. To nové spojení, které za chvilku ukážu. A k čemu to bude sloužit? Ke zjednodušení a zpřehlednění kódu. Jak to funguje? Do dneška jsme museli psát takovouhle hvězdičkou konvenci, pokud jsme chtěli, aby jsme ze dvou slovníků vytvořili jeden úplně nový. No, šlo to od Pythonu 3.8, šlo použít taky tento styl zápisu s Valorus operátorem, který ale už není
úplně tak přehledný. Asi jako mi dáte za pravdu, že se nad tím musíte nejdřív zamyslet, abyste věděli, co to doopravdy udělá. No a nakonec taková novinka je, že můžete, já si musím nejdřív v konzoli nadefinovat ty slovníky a teď to můžu spustit zde, ten kód. A vidíte, že skutečně, když použijete routeru, nebo jak to nazýváte, tak skutečně to výstupem jsou spojené ty dva slovníky zde definované. Úplně jednoduše. Přehledně, rychle. Vlastně vám stačí zapsat pouze jeden znak, nemusíte dělat čtyři hvězdičky a nějaké složené závorky, kde se navíc ještě ty slovníky přímo rozbalovaly, než se vytvořil ten nový slovník. Tady to udělá všechno v jednom. A je to asi i přímo optimalizovaná akce. Může se vám stát, že chce taky rozšířit slovník, tak v tom případě je tady ještě nový zápis, kdy máte routeru rovná se. Když to spustím, tak v konzoli to trošku zvětším, tak ty tady vidíte, že... se mi... jo, já tady mám špatně dan ten poziční, to spustím, aby to bylo zřejmější. Ke konci se přidal začátek a tím pádem tady, když potom vypíšu konec, tak vidíte, že doopravdy ten slovník konec obsahuje i přiřazený slovník začátek. Tak dva nové zápisy, teda routera a routera s rovnítkem. Velice zjednodušuje práci. Tak. Další věc, spíše tak zajímavost, je slovník dekorátorů. Tady Python si moc nedokázal poradit s nějakým značením syntaxe správným, tak je to trošku rozbité, ještě to budu muset na tom zapracovat. Nicméně důležitá je tato řádka. O co jde, že dřív jste nemohli dát za zavináč název slovníku s odkazem na jeho hodnotu, kterou je dekorátor. Vždycky jste museli za ten zavináč zapsat přímo dekorátor, kterým jste tu funkci chtěli dekorovat. Nyní máte možnost velice jednoduše zapsat. Tady vidíte, že první se nadefinuju si slovník, kde jsou přiřazené jenom pro ukázku funkce, dekorátory. A nyní, když spustím tento kód, tak vidíte, že samotné vytvoření té třídy proběhlo v pořádku. A když nyní zavolám tu třídu nebo funkci té třídy, tak vše proběhne v pořádku. To znamená, že skutečně bylo přiřazené, ten operátor funguje, protože byla přiřazená static method, kterou je možnost volat bez předešlé vytváření instance té třídy. Takže opravdu to funguje. Chtěl jsem to ještě původně ověřit v předešlých verzí, že tady ten zápis doopravdy v Pythonu nefunguje, opravdu je nový a nefunguje, takže jenom v 3.9. Tak, potom jsem tady měl zapsat příklad anotací k parametrům funkce. Jo, jinak ještě jsem nezmínil, k čemu je to dobré. Většinou je to dobré, kdybyste dělali nějaké svoje GUI, tak můžete vytvářet jakési tlačítka, které mají různé hodnoty a které se jakoby dekorují, tak tam jsem viděl jakoby příklad, kde to dávalo smysl. Tady samozřejmě ten příklad, který jsem uvedl, smysl nedává, pro ten slovník dekorátorů je pouze demonstrační. Tak, přidání anotací k parametrům funkce. Co to dělá? Přidá to informace k definici typu proměnné, což se vám může občas hodit, když potřebujete něco popsat a vracet se k tomu
slouží to teda pro lepší orientaci kódu. Tak jak to funguje? Máme funkci rychlost, kde jsme použili annotated typ a zapsali jsme jak typ toho parametru, tak jsme zapsali i jako nějakou anotaci přiloženou, kterou bude ten daný parametr mít pro sebe přiloženou. Teď nám tam trošku prosakuje hluk od někoho, a to asi nebude ode mě. Ne, ode mě ne. Já nemám žádný hluk na pozadí. Jo. Tak už asi dobrý. Buď ty anotace můžete napsat přímo do přidat k těm parametrům, nebo můžete vyloženě si vytvořit vlastní typy proměnných a ty potom přidat do té funkce. Je to přehlednější. Mimochodem, toto se dá udělat kdykoliv, když píšete nějaké složitější datové struktury, si typujete, tak je výhodné použít takhle tu definici samostatně a potom ji teprve k té funkci vložit při definici toho parametru. No a co to dělá, když máme teda funkci rychlost, tak když si ji zavoláme schráněnou vlastně nějakým parametrem annotations, tak ono nám to vypíše právě ty informace, které potřebujeme. Je tam i ten kilometr, hodiny, přesně tak, jak jsme si to nadefinovali. Můžeme pro ten parametr annotation se můžeme odkazovat také tímto zápisem, kdy můžeme získat přímo tu anotaci samotnou. Podobně to jde udělat ten výpis i pomocí funkce getTypeHints, kterou si ovšem musíme tady nahoře, on mi to zabalil, ten import, jo, rozbalil. Tady vidíte, že musíme naimportovat z knihovny typing. Potom ještě možné, pokud tady je fyzikální příklad, takže můžete si přímo ty anotace použít k tomu, že k těm daným veličinám dostanete ty jednotky a takhle si vytvoříte jednoduše slovník, který můžete dál použít. Samotný příklad, kde to použít, nějaký praktický, mě zatím nenapadá, ale jistě jsou, jinak by to nevsunuli do té nové verze. Potom úplně poslední příklad je tady porovnání nové funkce remove suffix pro řetězce nebo pro stringy, a se srovnáním s funkcí strip. Ta funkce strip dělá to, že, a ta je známá už z předešlých verzí, že ona vezme jednotlivé znaky a ty znaky ze začátku i z konce odstraní. Když to remove suffix, to odstraňuje pouze celý ten řetězec, pokud se shoduje se začátkem nebo s koncem. No. Nicméně stejný výsledek jde dostat i pomocí funkce rstrip, která vypadá podobně, že to ořízne pouze ze zadu, protože ona opravdu vezme i ty shodné znaky, které jsou zde. Jo, teda musím přidat ještě. Tady. Takto. Toto všechno odřízne. Takže ne úplně očekávaný výsledek, pokud bychom chtěli odříznout pouze pokud se shoduje poslední řetězec. Jasně. Tak remove suffix. Strip prostě pracuje s jednotlivými znaky
zatímco ten suffix tak vezme celý řetězec. No, takhle. Přesně tak, jednoduše řečeno. A poslední věc, ještě taková drobná, že jak jste viděli zápis annotated a že byl importovaný z knihovny Typing, tak doteď jsme museli dělat toto, že jsme měli, psali při zápisu list int a ten list jsme museli naimportovat právě z té knihovny Typing. Nyní už to není třeba, je to úplně jednoduché řešení, že použijeme, že je možné použít přímo základní definici vlastně toho typu a přidat k němu hranaté závorky. Takže zase zjednodušení. Nemusíte nic importovat, zapíšete, funguje. Tak, když se vrátím teda k prezentaci, tak ještě jsem si tady připravil jednoduchý slide k Python 3.7, teda 3.10, kde jsou jednoduché příklady, kdy zase opět je zjednodušení typů a zase opět přidali nějakou funkci tomu znaku roura, kdy jde vlastně zjednodušit zápis union. Zase není třeba nic importovat, žádný union, prostě jenom zapíšete rourou a máte možnost volby toho typu, který bude vstupovat do té funkce, jestli to bude int nebo float. Vám, že to, ty anotace těch typů nám pěkně prorůstají. Opravdu je používáte? Nebo zkus něco říct k tomu použití těch anotací těch typů? Využíváte to? Tak ty zápisy, nevím, co jsi myslel tou anotací, pokud jsi myslel anotaci, jakoby přidání třeba toho popisku kilometr, tak to jsem nikdy nepoužil, ale pokud se přímo týká zápisu a definici těch typů. Type hinting, no, jsem myslel. Ale no, type hinting. Že jsi to upřesnil? No, tak to používám bezvýhradně v tom projektu, to používáme pořád a všude. A ušetří to neuvěřitelně práce. Hlavně PyCharm jako vývojové prostředí s tím počítá a upozorňuje a vlastně označuje všechen kód, když neodpovídá ten typ, který buď vstupuje nebo vystupuje z té funkce. Což je úplně skvělé, protože já to hned vidím a hned můžu opravit tu jemnou chybku. Jinak bych ji musel opravovat až po spuštění kódu, kdybych zjistil nějaké špatné výsledky a divil bych se kolikrát, čím to je a chvilku by mi trvalo, než bych na to přišel. Tady to mám zaručené. Jasně. Právě při způsobu tohoto použití. Takže to je hodně důležité, takže tady, pokud přejdeme potom na ty nové verze PyCharmu, nyní jsme na 3.7, tak budeme samozřejmě používat. Mm-hmm, díky. Další velká taková zradace v 3.10 je zip, který už podmínečně nevyžaduje, aby se délka těch spojovaných výrazů shodovala, nebo těch vstupů shodovala. Proto pokud chceme, aby byla zachovaná původní funkce, musíme přidat parametr strict rovná se true. Jo? Takže pozor na to, potom můžou některé věci překvapit, že vám nevyhodí chybovou hlášku, vy si myslíte, že je vše v pořádku. No. Nakonec, jak jsme se bavili o vstupním kódu tady na to pivo 42, tak je nová funkce, která ve dvojkové soustavě spočítá počet jedniček. Upřímně řečeno nevím, proč to tam je, ale třeba to někdy využiju. Nevím. By možná Petr Viktorín by možná věděl, čemu je dobré spočítat počet jedniček. Možná k počítání nějakých nějakého kontrolního součtu. Jo, jsou nějaké algoritmy, co to potřebují, ale když to potřebuješ, tak asi víš, že to potřebuješ. Dobře. Tak na jednu stranu těch změn je hodně, na druhou stranu bych řekl, že těch zásadních změn není za stolik, což z mého pohledu jako asi dobře, že nepřišlo nic typu Unicode, jako nějaká obrovská změna, kvůli které by se muselo ten kód překopávat, ale že tak snad takovým plynulým vývojem, když se ty věci prostě jako
se s nima seznámíme, teď třeba díky Jirkovi, že postupně třeba přejdou do praxe. Nevím, možná by bylo zajímavé, jestli by nám někdo řekl, že na nějakou změnu tedy jako čekali, jak na boží smilování. Data classes bylo vidět, tam jako ten přínos toho zjednodušení je velký. A nevím, u řady těch rozšíření tak byly různé kontroverze, jo, co třeba probíhaly diskuze, ale díky. Jo. Takže kdyby někdo věděl nám ještě třeba říct, jaká změna ho pozitivně jako poznamenala, tak by to bylo fajn, klidně zmiňte. Každopádně loučím se s některými, kteří už musí běžet, takže Libušku mám vám. Takže dobrý, za Jirku máme všechno a je prostor pro dotazy? No, ano. Za Jirku, jestli máme všechno, je to tak? Jo, přesně tak, já jsem skončil. Tak díky. Tak jo. Díky za novinky. Děkujeme.